co bylo před velkým třeskem? V podstatě ta otázka, co bylo předtím, nedává smysl. Ten vesmír neměl počátek, ani vlastně nemá v podstatě konec. Část z nějakého většího koloběhu velkých třesků malých. Že kdyby neexistovala hmota, tak vlastně pojmy prostor a čas postrádají smysl. Proč existuje auto, proč má auto čtyři kola? Proč mají takové některé věci smysl? U toho trojúhelníku úplně nevím. A oni bez žádných jako drog, jo? Může existovat nic? Otázka je, jak definuješ nic. Protože když řekneš, že existuje nic, tak neexistuje už něco. Kdo je to normální člověk? Průměrný, jsi to ty? Nebo já? Ta exaktní podoba normálního člověka není normál. Tak jsi takový Nietzsche, no. To je hezký, ne? Děkuji. Asi, to je asi nejkrásnější, co mi kdo by řekl. A umřel na syfilis mimochodem, tak. Bacha. Skoro bych se bál s tímhle být na YouTube. Čus kundus, já vás zdravím u dalšího podcastu. Dneska se budeme bavit o takovým docela zajímavějším filozofickým tématu, proč vlastně existuje něco spíš než nic a jakou to má vlastně implikaci jakoby na nějaký smysl v našich životech a na štěstí. A dneska jsem tady s hostama z projektu Zlepši sebe, zlepši svět, tak jestli se nějak jako představíte ten váš projekt, co byste k tomu řekli? Tak my jsme z projektu Zlepši sebe, zlepši svět, je to taková kombinace seberozvoje a zlepšování světa, to už je celkem patrný z toho názvu, si myslím. Jedná se o kanál, který se snaží nějakým způsobem popularizovat jak nějaký seberozvojový principy, tak i zlepšování právě svého okolí. Je tam taky vlastně návaznost na to, že když zlepšíme sebe, tak můžeme i zlepšit svět. A je to vlastně odkaz na to, že to, co změníme ve svém životě, může potom vést i k pozitivním důsledkům na naše okolí. A děláme to vlastně spolu tady s Tomem. A je to vlastně snaha o to fakt spopularizovat ty myšlenky, předat nějaký užitečné rady, informace a postřehy a možná i třeba začít nějakou diskuzi právě k těm tématům, které se týkají seberozvoje. Bereme to hodně tak jako filozoficky a snažíme se úplně tak jako obyčejně lidsky vlastně předat tu naši zkušenost a odstartovat potom i nějakou komunitu a debatu právě ohledně těchto témat. Jo. Děkuji, že jsi mě představila, Adame, tak teďka představu takhle zpětně a tebe, ještě k tomu doplním, řekl jsi to dobře, že vlastně náš projekt je na více platformách, základu, jenom abyste měli představu, tohle vyjde vlastně na YouTubeovém kanálu, respektive u Kuby, a pak i druhá část, no, respektive teda první část, já si jedno, jak se podíváte, dřív vyjde na našem YouTube, tam teda máme ankety a seberozvojová videa, ve kterých se snažíme popisovat víc do detailu některé koncepty, a pak v rámci toho projektu máme ještě Instagram a TikTok a tam máme krátká videa, která se snaží být více popularizační, a k tomu vlastně ještě k tomu YouTube nám ještě běží Spotify, takže vlastně celý tento podcast, nevím, Kubo, jestli bude i u tebe na Spotify. I na Spotify ho najdete. Takže to jsem chtěl jenom doplnit, takže z té technické stránky vlastně jsme na to dva, ale děláme toho hodně a jo, shrnu to takhle, myslím si všechno, takže více rozvíme asi postupně, jak se o tom budeme bavit. Jo, jo. No a to takže jako všechny odkazy na sociální sítě kluků, tak najdete v popisku videa i samozřejmě na tu minulou epizodu, kterou jsme spolu nahrávali, kde jsme se bavili tak nějak jako o seberozvoji, svobodný vůli a o podobných věcech. A teda, abychom se dostali k tématu toho dnešního videa, tak když se jako bavíme o tom, proč existuje něco spíš než nic, tak nás to přirozeně tak jako táhne vlastně jako k nějakému počátku vesmíru, k tomu, co bychom jako označili za velký třesk. A ono tady tyhle ty témata celkově, tak jsou jako vlastně hrozně náročné na uchopení, protože jsou fakt jako hodně vzdálený tomu, jak vlastně koncepty vnímáme my, jak prostě ta naše lidská mysl jako je naučená uchopovat ten svět, tu realitu, nazvěme to, protože jsme prostě vyvinuti do tohohle prostředí a naše mysl je vyvinutá na to, abychom chápali tohle prostředí, a chápat něco jako vznik vesmíru není prostě prostředí, ve kterým se ta mysl vyvíjela, že jo? A takže vlastně jak vy vnímáte počátek jakoby vesmíru, prostě co, když to tak řeknu, jakoby, co bylo před velkým třeskem? No, za mě existují v podstatě dvě možnosti. Určitě v každém případě u obou těch možností v podstatě ta otázka, co bylo předtím, nedává smysl. Buď to se jedná o případ, kdy opravdu
něco vzniklo z ničeho, tedy vesmír vznikl jako absolutně nový input, nová věc, která prostě vyskočila do reality z ničeho, což vlastně jako na jednu stranu já jsem takovej člověk, který obhajuje spíš pozice toho, že věci nemusí být nutně determinovaný a že můžou vznikat věci automaticky spontánně jako nový záblesky v podstatě do reality a jsem s tím v podstatě v pohodě. Na druhou stranu dlouho a pořád asi stále bych se jako přirozeně přikláněl k tomu, že ten vesmír neměl počátek, nebyl ani vlastně nemá v podstatě konec. Spíš věřím v to, že ty věci jsou věčný, že je to neustálej koloběh a že ten velký třesk, což je mimochodem jedna z těch teorií, která, nebo interpretací toho velkého třesku je, že je to jen vlastně malá část z nějakého většího koloběhu velkých třesků malých a zase nějaké recese dolů toho vesmíru a že se to zkrátka takhle jako hezky hinduisticky bych řekl točí v tom koloběhu umírání a zrození, což mě přirozeně právě, jak ty jsi říkal o té o tom, že ten člověk je nějakým způsobem toho myšlení a vnímání utvářeno tím prostředím i evolučně, jakým se pohyboval, tak nevidíme zkrátka moc v realitě věcí, kromě teda, pokud bychom argumentovali tou svobodnou vůlí, a tak jinak moc nevidíme věci, že by spontánně tak vznikaly z něčeho, vždycky většinou to je, tam je nějaký kauzální proces něčeho, co bylo předtím, a tudíž si myslím, že ta myšlenka toho, že něco vzniklo z ničeho, je taková minimálně jako zpochybnitelná a proto se spíš přikláním tomu, že ten vesmír je věčný a že nikdy nevznikl a že nikdy nezanikne, akorát se vlastně přetváří do různých forem. To je zajímavé, že jsi to takhle pojal a upřímně my jsme na to spolu samozřejmě vedli spoustu diskuzí, ale tak nevím, jestli to pro tebe bude novinka, asi ne, ale pro diváky určitě. Já zastávám v tomhle víceméně přesně opačný názor. Co se týče té věčnosti, tam je asi jediný nějaký náš průnik v těch našich názorech. Já taky vnímám nějakou tu nutnost v tom světě a samozřejmě dlouhou dobu jsem tak nějak zvažoval tu otázku, jestli může vzniknout něco z ničeho a je to hodně lákavý, když si prostě člověk nějak čte a studuje tady ty různé, možná jako ne fyzické nutně, ale i ty metafyzické názory a teorie. Přikláním se samozřejmě zatím k tomu, že nevím, jestli to člověk může nějakým způsobem ověřit. Jo? Obecně věc metafyziky je taková, že je to spíš věc k diskuzi, protože k tomu, abychom objevili ty věci, jaké skutečně jsou, tak bychom fakt museli jít za hranici reality. A v teorii mě tahle myšlenka hodně láká, ale celou tady tu otázku jsem nakonec a teďka poslední dobou pojal hodně pragmaticky, ty to slovo máš hodně rád, a to tak, že vzal jsem to racionálně. Pokud existuje nějaký kauzální řetězec událostí, pokud vidím, že věci, já to tak vnímám ze své vlastní zkušenosti, že věci se dějí nutně, že je prostě nějaký input, nějaký poput a na to je nějaká reakce, akce a reakce, nějaký třetí determinismus input. Prostě. Tak v podstatě by se to dalo pojmout jako determinismus. Bavili jsme se o tom trochu i v tom předchozím podcastu, ale tak teďka jenom v rychlosti. Já si nemyslím, že by to celé, ten svět byl jenom řízený deterministicky a právě chci ještě doplnit tu myšlenku, ta na to naváže a to je ta, že jsem teďka celkem vášnivý teolog a vlastně zatím mně přijde docela hezká ta myšlenka toho a zatím jenom obecná a samozřejmě pak nějak rozvím přes nějakou křesťanskou ideologii, ale jenom ta myšlenka toho, že by mohlo existovat něco, když už jsme v té metafyzické rovině, něco věčného a nějaká úplně původní, nějaký původní impuls, který sám o sobě nemá vlastně žádnou tu předešlou záminku. Prostě je to jako kauzální začátek všeho a vlastně vždycky existoval, protože když už se bavíme o té věčnosti, tak spíš se přikláním k tomu, že by tady byla nějaká ta nadrovina té věčnosti, nějaký Bůh, a ta by pak stvořila ten svět a proto mně se tahle myšlenka líbí, zamlouvá a věřil bych vlastně, že i svět by měl mít nějaký konec. Je to fakt zatím čistě otázka nějaké víry, ale vzhledem k tomu, co zatím pozoruju, racionálně jsem k tomuhle nějak došel a vnímám to, že tohle by mohlo být nějak zajímavý. K tomu jenom rychle doplním, že právě proč mi to přijde zajímavý, protože zároveň ještě vnímám empiricky, že celý ten svět má nějaký zajímavý příběh. Myslím si, že tam není jenom ta nutnost, ale že tam i nějaký smysl. Nevím, jestli tohle chceme pak rozebrat víc, ale prostě proto se přikláním k tomu, protože minimálně ve svém životě, nebo ze svého úhlu pohledu, protože jsem člověk, rád si
dělám nějaké spojitosti mezi věcmi, tak vnímám, že tam nějaký příběh. Líbí se mně třeba i nějaké to křesťanské pojetí toho světa. A samozřejmě budu se ještě snažit dál objevovat i ostatní, jako hinduismus a takový, ale obecná myšlenka, nějaká ta logická vzniku vesmíru se mně líbí. Já si myslím, že my se v zásadě jako hodně shodneme na tom. Tam možná jiný jako problém těch definic, protože já jako když jsem říkal, že jako ten vesmír je věčný, tak jsem tím spíš myslel opravdu jako nějakou absolutní realitu, jo, kterou ty můžeš nazvat Bohem, já to možná vnímat jako panteisticky, tam už jsou pak jako detaily, jestli fakt jako to hmotný je věčný, nebo je tam nějaká ideální, to už jako se můžeme bavit, tam vlastně já nemám asi specifický názor, ale jo, taky věřím v to, že něco jako věčního, něco, co je absolutního, a takže tam se myslím, že se jako v zásadě na tom shodneme, no, že jako něco z ničeho, že existuje něco věčného, takhle se jako základem té reality, no. Tam ještě doplním tomu determinismu, že tam je právě ta věc, že pokud já si představím nějaký koncept toho Boha, a zase mluvili jsme se o tom v tom minulém podcastu, tak pro ní by vlastně celý ten vesmír, zatím čtyřrozměrný, to znamená tři nějaké prostorové rozměry a nějaký ten čtvrtý časový, tak pro něho by vlastně celý ten svět byl předem daný. On vidí začátek i konec i všechno v něm. Bavili jsme se, použiju zase tu stejnou analogii, vlastně o takových těch papírcích, o těch vlastně psaných, protože už nějaké napsané, ty psané animace. Flipbook. Flipbooky, děkuji. Tak pro flipbook uděláš jeden obrázek, druhý, třetí je pak teprve, jenom když je vlastně projedeš, tak vidíš nějaký ten animovaný pohyb, ale vlastně pro tebe, pro toho autora, tak vlastně každý ten řez je řez v čase a pro tebe je začátek i konec toho flipbooku, vlastně existuje zároveň. Takže já to vnímám tak, že z pohledu nějaké božské entity, pokud mu chceme přisoudit nějakou osobnost, já si to dovolím, ale je to věc diskuzi, tak pro něho by takovejhle svět byl čistě deterministický, ale já sám od sebe, i když se k tomu přikláním v rámci toho argumentu té nutnosti nějaké, že by to vlastně taky dával smysl, ale spíš zatím ze svého pohledu vnímám spíš nějakou svobodnou vůli, vnímám svobodu rozhodnutí minimálně v tom, že jsem se vydal nějaký seberozvoj a vnímám to jako svobodné rozhodnutí a přijde mně, zase jsme to probírali minule, přijde mně to hlavně mnohem pragmatičtější věřit v nějakou svobodnou vůli. A je to věc k diskuzi, ale jako nenazval bych to čistě determinismem, ale to fakt záleží vlastně na úhlu pohledu. Já říkám, že to je relativní. Rozhodně, rozhodně. No já bych teda na to nějak jako postupně zareagoval nějak jako od začátku, tak nejdřív jako vlastně ona sama o sobě ta otázka, jako co bylo před velkým třeskem, tak je poměrně jakoby absurdní z toho úhlu pohledu, že vlastně jakoby s tím velkým třeskem vlastně jako začal čas, že jo? Takže jako co bylo předtím, tak je vlastně jako taková paradoxní, částečně jako nesmyslná otázka vlastně, by se dalo říct. Ale co se týká teda jako vzniku něčeho z ničeho, tak není to podle mě až tak jako nepředstavitelný a slyšel jsem jako hrozně pěknou analogii tady k tomu, která souvisí jakoby s matematikou a s rovnicema, že představ si, že máš prostě nulu. Máš rovná se a na obou stranách máš prostě nulu. To je jakoby to, co by mohlo reprezentovat nic. No a potom ty vlastně jakoby můžeš na jednu stranu toho rovnítka prostě dát jakoby to něco a na druhou stranu rovnítka dát jakoby negaci toho něčeho, což znamená, že jakoby furt se to bude rovnat nule, furt to bude nic, ale už jakoby na té jedné části toho rovnítka budeš jakoby mít pocit, že tam je jakoby to něco, že tam to něco jakoby existuje. A takže jako tohle by se dalo použít jako taková pěkná analogie, jak z ničeho může vzniknout něco, ale tam to zase jako naráží vlastně na otázku, když máš jakoby to nic, kde by se vzal ten input, který by tady jakoby to nic jakoby rozhodil do těch dvou něčeho, když to tak řeknu, jo? Takže to mi přijde jako hodně zajímavý. A jak jste vlastně zmiňovali nějakou tu jako věčnou existenci, nebo jak se to jakoby pojmenovávali, co prostě existuje jakoby vždycky, od jak živa, by se dalo říct, tak tam vlastně jakoby asi rozumím tomu, jak to myslíte, ale zase to právě naráží jako na tu otázku, a proč to existuje? Proč to existuje spíš, než neexistuje? To existuje nutně. Cože? Že to existuje podle mě jako nutně, že tam máš. On tak nemusí být. Jako, taky si myslím, že ta otázka je taky nesmyslná. Stejně tak, jako když se ptáš na to, prostě, proč má trojúhelník tři strany, jo? Je to jako vlastnost daná prostě té věci, tak stejně tak si myslím, že ona jako, jako neexistence tak jako úplně není. No. Že vlastně věci prostě jsou. Jo?
bych spíš řekl. Otázka, ano, otázka je, jak definuješ nic. Protože když řekneš, že existuje nic, tak neexistuje už něco? Aspoň to jo. Děkuju, že tohle to zmiňuješ, to je vlastně další jako téma, na to tak trochu čekal. Chtěl navázat, to se mi moc líbí. Protože vlastně tady jakoby ty koncepty, jak jakoby uchopuje naše mysl právě jako to nic a něco, tak jakože je to hrozně vlastně zajímavý, jaká je ta definice toho ničeho, jak právě říkáš. Jakože může existovat nic, jako... Nemůže, no. Prostě nic je nic, no. To je právě ten problém s toho, jak ty jsi říkal, že věci nemůžou jako vznikat jako z ničeho, prostě ex nihilo, prostě absolutně nic, žádná rovnice, žádná ta. Tam prostě není ten jako prostor, není tam nic, co by se mohlo udát, aby to způsobilo. Jediná věc, která se dá jako namítat, je, že prostě ta naše dosavadní představa toho, že věci mají svoje příčiny, vždycky, je prostě falešná. Je možný, že věci prostě příčiny nemají. Jo? A tu třeba mimochodem je takový proud pozitivismu celý, který vlastně říká, že ani ty příčiny nemá jako smysl zkoumat, že jsou prostě nezkoumatelný, že to patří do kategorii metafyziky a jako bludu a všeho možného. Protože se opravdu může jako stát, že ta otázka toho jako proč nebo příčina nebo před prostě nedává jako smysl. A že ty věci nemá, že to nemá příčinu. On to je hrozně kontraintuitivní podle mě. A právě jak ty jsi říkal, že to vytváří do prostředí, my jsme prostě zvyklí vnímat ty věci v té realitě, že mají nějaké příčiny, důsledky a tak dále, právě v tom důsledku těch kauzálních jako těch. Ale jako myslím si, že to tak, zase nemusí to tak být, no, prostě je možný, že něco prostě příčinu nemá a spíš si myslím, že to tak určitě je, no, protože pokud my třeba věříme teda v to, že něco je věčný, tak to něco, co je věčného, prostě nemá příčinu. Prostě je. Mm-hmm. Je to jako absolutně daná věc, která je a ptát se na to, proč je to nesmyslná otázka. Ono jako v širším kontextu si myslím, že je hrozně zajímavý se jako zamyslet nad tím, který otázky vlastně dávají smysl, co to znamená, když nám otázka nějaká jako dává smysl. Protože na jednu stranu všichni víme, že proč má trojúhelník tři strany, jako je divný prostě, jako ta otázka, jako nedává to vlastně smysl se na to ptát, řekli bychom možná jako, no, protože to je vlastnost trojúhelníku, protože to trojúhelník prostě je. A na druhou stranu, jaká je vlastně ta míra toho, jak my vlastně rozlišujeme, jestli ta otázka dává smysl. Jediný podle mě, jako, co způsobí, že my určujeme, jestli ta otázka smysl dává nebo ne, je podle toho, jestli na ní máme smysl plnou odpověď. A nebo bych ji zkusil ještě přeformulovat, mě napadá, a to, než jako se zeptat, jestli má něco smysl, tak spíš pomůže otázka, která jako v zásadě by mohla znamenat to samý, ale vlastně naráží na to víc, a to je spíš jako dává ta otázka, no, za jakým účelem je ta otázka, kam vede, vlastně jaký je její cíl. Ve smyslu, nenutně jako proč, jako vlastně, jo, ta myšlenka toho, proč vlastně by měla implikovat to, že, a teďka právě se vrátím až zpětně, použiju vlastně takovej ten křesťanský motiv, kdy právě tam by právě pomohla ta myšlenka toho, že, nebo ještě než, tak takhle můžu vlastně použít analogii třeba nějakého auta a nějakého inženýra. Proč existuje auto, proč auto čtyři kola? A když se na to koukáme vlastně v rámci vztahu toho, protože auto jako samotné, nezeptáme se ho, auto nám neodpoví a auto nikdo nerozjede. Ale když bychom přišel tím inženýrem, tak ten inženýr by ti mohl říct, no má čtyři kola, protože je to pro něj výhodné. Proč je to výhodné? Protože účel, smysl toho auta je dostat se z bodu A do bodu B a v rámci tady těch vztahů, to, že prostě ty kola klas točí a dostanou tě tam rychleji a tak dále, tak proto to tak je. Takže já to spíš beru vztahově. A takhle bych si třeba já odpověděl, proto mám rád zatím tady to vnímání toho světa, to křesťanské, protože pak si můžu odpovědět na to, na ty těžší otázky, proč mají takové některé věci smysl. U toho trojúhelníku úplně nevím, ale minimálně v rámci třeba pojetí toho světa, já se můžu zeptat, ne jaký má život smysl, jaký má svět smysl, ale jakmile si vytvořím ještě tu druhou osobu, nějaké té věčnosti nebo toho Boha, najednou se můžu zeptat, jaký má svět smysl. A křesťanství na tohle třeba odpovídá. To říká, že ten smysl je vůči tomu Bohu a je třeba proto, abych tady prostě byly nějaké vědomé entity, lidé, aby prožívali věci, aby ho třeba i prožívali společně s tím Bohem, aby tady prostě tvořil nějaký příběh. A to se mi jako myšlenka zatím líbí. Neříkám, že je to pravda, ale já tomu zatím věřím, mně se to líbí ten popis a minimálně to zajímavý myšlenkový experiment, jak odpovědět na tu otázku, jestli něco dává smysl. Ono to asi hodně bude podle mě spojený, to jestli ta otázka dává smysl nebo nedává jako s účelem, no. Mm-hmm. Protože na tu otázku, jestli to má to auto čtyři kola, jako proč má auto čtyři kola, se dá taky odpovědět jako více způsoby a vlastně záleží na tom, jakou tu potřebu toho
dotazujícího se to má uspokojit, že jo. Protože když řekne, no aby to mohlo jezdit, že jo, tak ta potřeba je nějaká, aby to vysvětlilo, jako proč se auto třeba hýbe, nebo aby, když to má jako, když má ten dotazující jako potřebu zase jako vysvětlit jako podstatu, tak řekneš, no protože to je vlastnost toho auta, jo. A třeba taky to není vlastnost auta, já vlastně teďka nevím, ne? Jako kud se zamyslet nad tím, jestli jak definovat auto, jestli jako auto s třema kolama je furt auto, jestli s dvěma je auto, to už je možná kolo vlastně. Je to vozidlo. Takže je to vozidlo, právě, je to věc definic, no, jako existují objektivní kategorie, že jo, existuje jako auto, jako termín vůbec jako nějak, nebo to je prostě zase naše čistá interpretace těch věcí. To je podle mě hezky naplní na to právě, jestli existuje ten objektivní jako smysl vůbec, no, hodně, nebo jestli věci jsou jako čistě subjektivní. Já jsem zastánce nepopulární, musím říct jako teorie, nebo prostě stránky tady tohoto jako spektra těch názorů, která si myslí, že existují jako objektivní kategorie, stejně jako existuje třeba objektivní dobro a objektivní zlo, a že existuje i objektivní smysl. Já to vnímám na tom, že ta objektivita je jako kdyby zachycená v té vlastnosti toho objektu, takže stejně tak jako věřím, že prostě člověk má nějaké vlastnosti, že to chytrost prostě nebo tak, nebo i systémy nějaké širší mají nějaké vlastnosti, tak stejně tak vnímám i třeba morálku nebo význam těch věcí, že to je zkrátka už jako jak kdyby genetický kód třeba v tom vesmíru, že ten, jak by třeba Tomáš řekl, boží plán, je prostě zachycený v té podstatě, v tom účelu. Jo, je to jeho účel, ale je ten účel jako kdyby automaticky předepsaný jako informace, jakkoliv jiná věc, že ty věci jsou nastaveny tím způsobem, že to ani jinak být nemůže. Jo, jsou nastaveny, že to je tak dan. A ta struktura toho vesmíru, nebo struktura toho světa, té reality a tak, je nějak daná a ta danost toho, jak to je, a pak z toho můžeme odvozovat právě třeba kategorie dobrá, zla a tak. A myslím si, že ty kategorie můžou být vnímány stejně tak jako třeba kategorie chytrosti, hlouposti, čehokoliv jiného. A taky bych neřekl, že jako nutně tyhle ty věci se vnímají jako subjektivní nebo něco takového. Takže dá se o tom mluvit jako v nějaké míře jako objektivní. To je hodně zajímavý, tyjo. Než navážeme na ty objektivní kategorie dobrá a zla, tak mě zajímá, jak jsi zmínil, jako objektivní kategorie třeba u toho auta bych ještě chvíli zůstal. Jako myslíš si, že objektivně existuje nějaká kategorie jako auto a že to není jenom jako, jak to říct, prostě výplod naší mysli, prostě způsob, jak vnímat ty věci? Myslíš si, že jako něco jako auto objektivně existuje, ne jako nějaký jako konkrétní auto, na který jako můžeme ukázat, ale jako objekt, jako celkově ta kategorie auto. Úplně upřímně, na začátek musím říct, že nevím, ale zamýšlel jsem se nad tím už jako dost právě třeba nedávno s jedním kamarádem a řekl bych, že ano, ale že třeba ty kategorie právě nějakých slov, jako auto, jako koncepty samého sobě, existují objektivně, ale že existují spíš jako možnosti, jo? Že vlastně existuje nějaká forma různých jako věcí. Řekněme, že auto má jak kdyby několik variant, jak může jako koncept existovat, jo? Že máš třeba auto, tři kola, auto, dvě kola a něco. A tyhle ty možnosti vlastně toho, co to auto jako kdyby může být, když to tak řeknu, a ty si z toho pak jako vybíráš v podstatě ty možnosti, když to tak řeknu, jo? A řekne, že tohle jako to auto, no. Ale jako upřímně nevím, no. To je jako, spíš je to kontraintuitivní. Člověk by řekl, že to je spíš jako nějaká tvoje interpretace, tvoje formulace těch věcí, těch konceptů. A nevím, no. Ona totiž otázka, jestli ty koncepty jsou schopny existovat sami o sobě, no. Sami o sobě, jiným slovy, ještě to přeformuluji sami o sobě, co to znamená, jestli dokážou existovat bez nějakého pozorovatele nebo bez nějakého vědomí. Možná se vrátím ještě k té analogii, takhle přirovnám to právě k tomu výroku Einsteinovému a ten má znít ve smyslu, jako, že kdyby neexistovala hmota, tak vlastně pojmy prostor a čas postrádají smysl. A takhle stejně my se můžeme zeptat, jestli právě tady ty objektivní kategorie bez nějaké inteligentní bytosti, která by dokázala třeba právě verbalizovat, dokázala by právě pomocí jazyka nějak popsat a vůbec pracovat s nimi jako konceptama, jestli by zase dávaly smysl. Můžeme se prostě zeptat, kdybychom měli
dám například nějakou videohru a ta videohra, řekněme, že by neměla žádného hráče, žádný input a teďka by tam byly nějaké si kategorie a možnosti, ale k čemu by ti v té hře, jestli se to nazývalo hrou, jo, k čemu by ty možnosti byly? Možná ve filmu. Představme si, že by nějaký film mluvil jako k tobě jako k divákovi, že teď si máš možnost rozhodnout jako divák, ale k čemu ti to je, k čemu jsou ty možnosti, když si je nemůžeš vybrat a nemůžeš s těma takhle pracovat. Takže jinými slovy, zase vnímám ten vztah, že pokud se bavíme o nějakých ideích, tak zase musím tam vnímat ještě nějakou tu druhou stranu, která je schopna ty ideje nějakým způsobem zpracovávat a vnímat je. Já na to mám takovou odpověď, že jo, bez toho se z nikam nepohneme. Nebo zase bych řekl, že taková otázka by byla asi nesmyslná pro mě. Hmm. Jako on to je hodně jako celkem návaznost na širší jako filozofický vlastně spor o obecní pojmy, jestli existuje něco jako strom, jo? Že máš prostě té otázka, protože určitě materiálně jako existuje tamhle ten strom, co třeba teďka vidím venku, nebo nějaká třešeň, ale jako konkrétní, jo? Věc prostě, daná materiální jako věc, to může říct, že asi existuje. Zmizely stromy z celého světa, nejsou by jediný strom, mohli bychom se pořád bavit o konceptu stromu? Podle mě, to je ta otázka. Jako podle mě ano, protože třeba jako jednorožec taky neexistuje, ale je to existuje. Nějaký jako... Jako koncept. Jako koncept, ano. To jsme se právě rozebavili, no že třeba... No ano, ale jako ne fyzicky, ano, že jo. A stejně tak, kdyby zmizely stromy, ano. Tak jako fyzicky ano. Nebude existovat žádný strom, ano. Ale ten koncept... Ano. Jako může... Ono záleží, co to znamená, že existuje, že on jako existuje trošku jinak, než existují materiální objekty, že třeba ten jednorožec. Existuje jako koncept. No ano, ano. Ano. A právě stejným způsobem by mohly jako existovat i ty stromy. Ale já jsem se ještě chtěl vyjádřit k tomu argumentu, co jsi říkal s těma autama a s tím počtem kol. Takže mi to přijde jako takovej zvláštní argument, protože by se to dalo jako ještě rozšířit na to, že prostě hej, nemáš jako vůbec takovýhle koncepty a vybíráš si jako který z nich ti jako dává smysl, který z nich použiješ, ale máš to prostě jako takovou neseparovanou jednotu a ten koncept, to jako oddělení, tu separaci vytvoříš až ty. Že jakoby můžeš říct, že těch konceptů, ze kterých se můžeš vybrat, máš vlastně jakoby nekonečno, tudíž máš vlastně jakoby jednotu, že tam žádná ta separace není a tu separaci potom vlastně vytvoříš až ta tvoje mysl. Mě to jako úplně upřímně dává mi to i taky víc smysl. Jako já vlastně s tady tou objektivitou těch kategorií jako slov vlastně tam nevím, no, jestli něco takové existuje. Jako určitě bych řekl, že existují, že jo, věci jako je jako vlastnost třeba nebo ty kategorie toho dobra a zla a tak. A že to je právě skrytý v té vlastnosti, řekněme, těch daných věcí. Ale pak musíš specificky definovat tu vlastnost. A já to spíš vnímám tak, že ty věci tam někde jsou a je to jakoby předpoklad. Jo? A předpoklady se nedají moc jako... Můžeš předpokládat, že tam je nebo není, to je stejně tak nějak jako s Bohem. Můžeš předpokládat, že je nebo není a pak můžeš jako empiricky to neskoumáš, nejde to. Takže je to jenom o těch předpokladech. A já to vnímám tak, že prostě ty kategorie existují objektivně a že ty svým způsobem jako kdyby se snažíš pouze jak to říct, no, odhadnout nebo prozkoumávat tu oblast, která tam prostě je. Jo, také bych to spíš vnímal. Ale myslím si, že není jako problém říct, že existuje nějaká ta jednota, jo, a že to tvoje prozkoumávání je jako kdyby jenom omezený a ty si to konstruuješ zároveň. Jo, že vlastně ta naše konstrukce té naší reality tady je vlastně fakt jenom část, je vlastně ne uměle vytvořená, ale je to vlastně udělaný tím omezeným jako pohledem, který my máme na nějakou tu větší jako jednotu, která vlastně ve své podstatě jako kdyby je sama o sobě daná celková tak. Ale jak říkal Tomáš, ono to je těžko vlastně mluvit o nějaké realitě bez toho pozorovatele. Takže tu naši realitu, kterou my vnímáme, samozřejmě spolu utváříme my a bez toho, aniž bychom tady byli my, tak to prostě neexistuje, ty naše světy, naše vesmíry a tak. Ale jak říkám, myslím si, že to je spíš jako předpoklad, který já tam mám, stejně tak jako vy ho tam třeba nemáte, ale to je tak všechno, jako s tím se nedá moc podle mě jako jinak pracovat, je to přístup prostě k tomu světu, který ten člověk má. A já tak jenom pracuju s tím, že mě to tak nějak dává smysl, hlavně z hlediska právě pak té morálky a objektivity a kategorie, jako je dobro a zlo a tak dále. A proto to vnímám spíš jako, že ty věci jsou i jako objektivně dané nějak. Ale možná ne třeba v té, jako, jak to říct, oni existují, ale vlastně my je tím svým... Oni tam jsou, ale v jiné podobě. Stejně jak já jsem mluvil na začátku o těch pravděpodobnostech nebo o těch možnostech. Tam máš několik možností, jo, ale ty vlastně aktualizuješ tu nějakou tu možnost v rámci toho svého výběru. Jo. To vlastně zkonstruuješ, takže dá se říct, že jako kdyby ty ten koncept
jo, utváříš, ale jako kdyby do tohoto světa, jo, vtáhneš v podstatě z toho nějakého širšího objektu, z té jednoty, jo, můžeš to mluvit takhle, ale on to tam někde je, že jo, akorát jo, trošku v jiné jo, formě, jo, v té jednotě, jo, jo, a ty to jako kdyby subjektivně vlastně vytáhneš, tak to vnímám, ale jako věřím, že to objektivně existuje, ale ne v té podobě, které jako to vnímáš ty tady jako auto, jo, to si myslím, že tak jsi říkal, to by mi jako nedával moc smysl, nebo já bych to nedokázal obhájit asi, no nějak. To mě přesně napadá takový ten paradox s tím, když se vlastně používá termín v takové, řekl bych, jako v lidové v rovině ústní, termín normální člověk, jo, průměrný člověk, a to je přesně ono, že kdo je to normální člověk, průměrný, jsi to ty, jsem to já, jsi to ty, neexistuje asi jeden konkrétní, ale ta idea by vlastně mohla být právě tím, že jsem řekl to slovo průměrný nebo normální, tak by to bylo vlastně, že bychom vzali úplně všechny lidi a třeba přes nějaký počítač bychom, nevím, překryli bychom všechny obličeje, pak bychom vzali všechny průměrné vlastnosti a zkontrolovali bychom nějakého průměrného člověka. Ta idea někde taková je, ale jako fyzicky není. Ale více právě vtipný, že vlastně když to také uděláš a udělal bys nějaký ten jako průměr těch všech vlastností a tak, tak vlastně zjistíš, že kdybys pak měl takového typického člověka najít, že třeba jenom jeden, víš co, a to už pak popírá. Nebo že třeba vůbec nejde. Nemusí být právě. No, on nemusí být, ale může být, jo. Ano, může, nemusí. Může, nemusí, ale jako kdyby pokud je, tak jakože v tak omezené míře, že vlastně tak už se nedá mluvit o té normě, jo, že vlastně jo. Ta exaktní podoba normálního člověka není normální. Takže vlastně se to normální člověk v té praxi říkáš neexistuje, no. Ano, ano. A to tam to podle mě zase jako naráží na tu, jak to vnímáme prostě jako binárně tady tyhle ty kategorie, že to není, že prostě buď to seš normální nebo nenormální, ale to prostě nějaká škála. Každý z nás je normální člověk, někdo víc, někdo míň. Ano. Pokud to vedeme jako statisticky, představíme si nějaké normální rozdělení, to je takový ten kupeček, Gaussova křivka, tak vlastně všichni jsme nějakou reprezentací nějaké ideje průměrného člověka, někdo víc, někdo méně, záleží, jsme blíž k tomu průměru nebo dál. Dá se říct. Yes, je to idealizovaná forma. A pak je otázka, jestli není nějaká jako obecná ideje ideí. A všechny ideje jsou jenom jako zase, jenom jako, jo, můžeme pokračovat dál, level výš, a všechny ideje jsou jenom vlastně reprezentace té jedné. A já bych třeba řekl, že taková jedna velká idea je, a to by mohlo být koncept nějaké té věčnosti. A že zase jenom aktualizuješ jenom z té věčnosti, z té nekonečné množiny, protože už jsme se na začátku řekli, že pravděpodobně spíš budou věci existovat, než nebudou. Tak takhle bych si dokázal představit, že v rámci nutnosti se ty věci budou vlastně konkretizovat a detailně projevovat tady v tom našem světě. Celkem kupovat, no. No, já bych se teda možná posunul trošku dál a mě zajímá jakoby váš úhel pohledu to, že teda existujeme a že je to vlastně jako takový nějak, řekl bych, jako mindfuck jako pro náš mozek, jak vlastně, jestli tady to, že, jak to říct, no já to možná nebudu říkat nějak konkrétně, já řeknu to prostě tak jako obecně, jaký to má implikace, ta existence jako taková na vlastně jako vaše subjektivní prožívání v kontextu třeba smyslu života a nějakého jako vnímaného štěstí v životě. Existence čeho? Jako existence jako taková? Vaše existence. Moje existence. To, že existuju. Jako tvoje existence a existence obecně, no. Takže to, že si uvědomuji, že existuju, jaký to má dopad na můj život? Ano, tak bys to říct. To je dobrá otázka. To je hodně šílená otázka. Tak uvědomění si toho, že existuju. Cogito ergo sum, že jo, to řekl René Descartes. Teďka nevím přesně v kterém století a... Myslím, tady jsem. No, taky 17. 18. století, něco takové, ano. A on vlastně chtěl poukázat na nějaký základní axiom, což axiom má v podstatě v tomhle smyslu znamenat nějaká jako pravda, která vlastně sama o sobě pravdou, nedá se nějak odvodit, a je to nějaká pravda, ke které můžeme prostě dojít a je vlastně počátek všech ostatních prav. Zase taková idea ideí. Jako nespochybnitelná. Nespochybnitelná pravda, axiom, ano. A on řekl, že je to vlastně to, že když vyslovím, nebo když vlastně začnu přemýšlet nad tím, že existuju, tak už to je vlastně pravda sama o sobě. Jak tohle vnímám? No, je to otázka na nějaké vědomí, uvědomění si. I to šílená věc, takový myšlenkový experiment vůbec a doporučuji aj posluchačům, jestli to ještě neskusili. Já bych řekl, že tohle je aj více jako o pocitu, fakt si třeba sednout a v rámci nějaké třeba meditace, máme na to mimochodem video, takže s dovolením zkusím takhle pobídnout, že můžeme aj takhle divákům napovědět, jak na to. Vlastně meditace má být v tomhle smyslu jenom
něco jako EZO, že si prostě někdo bude levitovat, to by bylo hrozně cool, kdyby té meditace dokázal zlétnout prostě, ale, to jo. Ale v podstatě si člověk jenom sedne, já si pohodlí, zaujme prostě nějakou přirozenou pozici a je to dechové cvičení, snaží se prostě opravdu nemyslet na nic jiného a soustředit se. Když tak u mě na kanále, tak najdete i vedenou meditaci, když tak. Dokonce, tak se budete samozřejmě ke Kubovi, ale máme i tak, jak můžete porovnat, samozřejmě někomu to víc volajkovat, někomu víc zlajkovat. A vlastně, abych byl upřímnej, pomůže nám obojí. Dávejte mi dislajky, díky. Komentáře, napište do komentářů, která je lepší. Každopádně, jo, tak tam je určitě dobré vyzkoušet takovou meditaci a tam právě jako pocítit, co to je, uvědomovat si vlastní existenci, pracovat sám se sebou, chvilku a i poslouchat vlastní myšlenky. Pro většinu lidí bych řekl, že to je dost jako složitý, protože v dnešním světě, hlavně když je člověk dospělej a je v nějaké rutině, tak tamhle se s někým bavím, tamhle už vím, že mám nějaký cíl. Jako zastavit se v tom světě, být v ten daný moment, to má právě udělat ta meditace, tam právě člověk pocítí, co to je, co to znamená a z toho něco odvodit. Tak když na to odpovím já, co jsem z toho odvodil, já tady z tohohle prožitku, někdy to dost děsivý, uvědomit si vlastně to, že jako existuju, je tady nějaký já, které pozoruju, může to být jako dost takový a ani bez žádných jako drog, jo, prostě jenom to, že si člověk začne uvědomovat, že existuje nějaký já a můžu mu dávat inputy a pracovat s ním, vést nějaký monolog a teďka co to znamená, no mě to právě vedlo aspoň k té myšlence té svobodné vůle, neříkám, že mě to nějak potvrdilo to svobodnou vůli, ale začal jsem uvažovat nad tím, že by něco jako mohlo existovat a že bych s tím mohl zkusit pracovat a jaký to měl dopad na můj život, no. Tenhle projekt je asi takový dosavadní vyústění. Prostě začal jsem nějaký seberozvoj, začal jsem přemýšlet nad tím, že pokud teda něco takového existuje a dokáže to mít, jako dokáže to vytvářet nějaké inputy, nějaké myšlenky a dokáže pak skrze to nějaké tělo, že já pak jdu a tu myšlenku uskutečním, tak to nějak zrealizovat. A říkám, tenhle projekt je třeba prostě fyzické vyústění, i tady tohle, co mohlo začít jenom jako nějaká meditace. To je skvělý. Jen bych rychle rád zareagoval na to, co jsi říkal od toho René Descartes, nebo jak to vyslovuje Descartes. Jako část té myšlenky toho citátu se mi líbí, ale já bych řekl... Myslím, tady jsem. Nebo tady jsem. Jakože... líbí se mi ten koncept toho, že můžeš jako najít nějakou tu jako nespochybnitelnou pravdu, nespochybnitelný něco a jistotu by se dalo i říct. To není to axiom, to je jako dogma, nespochybnitelná pravda. Ale... Tak jsem je předpoklad. Ale jako nelíbí se mi, že to vychází jako z toho myšlení, protože myslím si, nebo přijde mi, že právě to myšlení je ještě spochybnitelný, ale že nad tím je ještě jedna ta věc, která spochybnitelná není a to je jakoby nějaký to vědomí, to vnímání toho. Pozorování, ano, ano, prostě nějaký prožívání, ono jako definovat nějak konkrétně, co toto vědomí vlastně je taky náročný, ale prostě nějaký to vnímání, protože jako ty vnímáš svoje myšlenky, nejseš svoje myšlenky, že jo? A no, jak jsi zmiňoval třeba tu meditaci, tak tam můžeš zažívat i stavy, kdy jako po nějakou dobu třeba nemáš žádný myšlenky. A to jako... Koukáš do zdi, no. Jako... To mají lidi bez meditace někdy. Vidím občas na zastávce, že jo? Ano, ano. A to jako, že když nemáš myšlenky, tak to potom znamená, že nejseš. No, jako by to takže jako... Ale tak jako, že to není jako, že oboustranná, to je implikace jako jednostranná, že to, že myslíš, tudíž seš, ne, že to, že jako kdyby seš, znamená, že myslíš. No a takže jako, ano, je to jednosměrné, ale znamenalo by to, že během toho, kdy nemyslíš, tak to, že existuješ, je vyvratitelný. Se dá popřít, spochybnit. V tu chvíli jakoby... To, když nemyslíš, tak no ne, on ten výrok spíš jako nic neříká o tom. Takže to už je nová diskuze. A samozřejmě je to vyvíjet. On nic o tom neříká. Ale nic neříká. On nic o tom neříká, ale ano. Právě... Jako... Ale když myslíš, tak jo. Ano. Jako o tom to je. Jakože, ano, je to jednostranný příklad. Ale já jsem jako chtěl jako říct, že já tady tohoto, proto jako schválně na tu konkrétní námitku, kterou mimochodem jako už formuloval třeba Nietzsche, že on to jako hodně tohleto jako říkal, že třeba to nejsem já, ale to ďábel, který mi ty moje myšlenky nějak jako podsouvá nebo tak, tak já to proto jako zobecňuju ještě jako víc a říkám spíš, že myslím, tedy něco je. Jo? Že vlastně nenutně já, protože otázka je, co jsem já, co to je, otázka identity, otázka toho. Ale jakmile tam je ten proces, jo, který vlastně sebe
sebeuvědomění nebo sebe něco, tak jako musíš říct, že něco je, protože jakmile to tam je, jak vnímáš, jakmile myslíš, tak minimálně to myšlení, jsou ty myšlenky. No, to sice souhlasím, ale tam to potom v tom případě nemusíš jako zakládat čistě na tom myšlení, tam potom můžeš říct, ano, vidím strom, tedy něco je. Ano. A potom mi přijde vlastně nesmyslný to jakoby vztahovat k tomu myšlení. Prostě jako největší smysl v tomhle dává právě to vědomí, protože ty potom můžeš to takhle zobecnit na jakýkoliv věm, který vnímáš, cokoliv, co prostě můžeš pozorovat, ale potom mi přijde hloupý to jako dávat do toho kontextu, že prostě něco vnímám, tedy něco je, ale dává mi spíš smysl to říct, jakože vnímám, tedy jsem. Víš, ono to je totiž dělaný kvůli tomu, že v té době, kdy ten Descartes jako ten hlavní představitel toho racionalismu jako s tím přišel, protože on prostě odmítal jako kdyby ty vnější empirický a senzualistický věmy, to znamená jako to, že ty něco vidíš, slyšíš a tak, že to může být jeden velký klam. A to jediné, co jako klam ale není, je to tvoje myšlení, víš, který on jako minimálně on to tak tvrdil, protože je to kdyby vychází to z tebe, jo, takhle jednoduše. Není to vlastně vnější input, je to vnitřní input. No, to máš ten pocit, ale podle mě to právě nemůžeš vědět a i to myšlení je zpochybitelné. Tak jsi takový Nietzsche, no. To je hezký, ne? Děkuji. To je asi nejkrásnější, co mi kdo by řekl. No, jako nevím, ty jsi vlastně seš nihilista, ne? Je mi nihilismus docela blízký. No, tak víš, tak to je jako jedna ku jedné, no. Ale umřel na syfilis mimochodem, tak. Tak bacha. Tak jako úplně by se jako k němu, ani jako těžký psychický problém, že by se k němu úplně jako nechtěl se stotožnit, ale cool týpek, no. Asi takhle. Jo, asi tohle. Jako dává mi to smysl, ale jo, jako by se tvůl to, proč ten Descartes s přišel. Ale jo, jako spíše podle mě jako nespochybnitelný to, že něco je. Jo, takhle. Ať už je to prostě, ať už bereš jakýkoliv pohled, ať už popřít něco, tak něco je. Jakmile prostě můžeš vnímat, vidět, slyšet cokoliv, tak něco je. Ať už to slyšení, vidím. Ten proces sám o sobě je prostě self-evident, když to tak řeknu. No. A těm implikacím na ten můj život, jako ve zkratce, ono to prostě vytváří jako všechny ty jako otázky, proč a tak, které by pozitivisti schodili ze stolu, že nemá smysl se ptát, proč jsem. Jo, a prostě to implikuje jenom to, že musíš si klást další otázky, to, že seš, tak si kladeš jako, a musel jsem být, dokdy budu, jo, jestli neskončíš tvoje smrt a tyhle ty věci. A tady ten komplex těch všech otázek, které ty si kladeš, to znamená, jestli právě je, ty jsi to chtěl navazat na ten smysl života, jestli mám už nějaký smysl života mu předepsaný v rámci nějakého toho vesmíru, třeba objektivního smyslu, což já myslím, že do určitý míry, jo, akorát musím upřesnit, že tím myslím jako hodně jako obecný smysl, jo? Že by to bylo něco ve smyslu, jako že konat dobro by byl ten objektivní smysl, a pak v rámci toho je strašně moc jako pluralitních možností, jak ten jedinec si může tady tohleto jako naplnit, když to tak řeknu, takže tak to spíš vnímám, ale jo, já třeba věřím v to, že ten objektivní smysl právě jako existuje, že to formulovat několika možnostma, no ale ty vlastně to sebeuvědomění nebo uvědomění se té existence a toho, že něco je, tak to navazuje na ty další otázky a to pak jako vyústí v to, že si řeknu, hele, tak asi musím v tom případě, pak je tam hodně jako, musíš jako odpovědět nějak na ty otázky. Je to napojený nějak na to, že si řekneš, aha, tak nebudu tady asi navždy, nebo ne, nebudu tady navždy v té formě, tím pádem pojďme jako z toho, jak to říct, vytáhnout co nejvíc, ale zároveň ne ve smyslu jako jolo, že se budu jako schlastat a party jako úplně se zničím a tak, ale naopak, že se budu snažit žít jako kdyby tu nejlepší formu svojí existence, jak mi to jen ten vesmír umožňuje, takže tak to vnímám. Já tak, jak říkala Tomáš, taky ten projekt zase Zlepší sebe, zlepší svět je přirozeným asi vyústěním nebo jedním z přirozených důsledků toho. To vlastně souhlasím, jakože na jednu stranu to, že prostě existuju a vlastně nerozumím tomu, jak je to možný a přijde mi to jako takový hrozný mindfuck, tak mě to prostě přivádí jako k takový hluboký vděčnosti jenom prostě za tu existenci, jakože to je prostě skvělý, že můžu existovat a můžu prostě prožívat všechno tohle, co prožívám, můžu to prostě pozorovat a tak. A zároveň potom, jak jsi říkal, tak s tou nějakou jako motivací to dost souvisí, že prostě existuju, nemusím existovat, nebudu existovat navždycky v téhle formě, minimálně, a tak prostě pojďme z toho něco udělat, tak to mi přijde skvělý. A ještě jsem se potom chtěl doptat, jak jsi mluvil o tom objektivním smyslu života, tak jestli to vnímáš jako, jestli si myslíš jenom jako obecně, že existuje nějaký objektivní smysl života, anebo jestli máš i nějakou jako představu o tom, co by ten objektivní smysl života mohl být. Případně teda jaký?
Jo. A já už jsem to tak jako nahlodal, jo, mám jako nějakou konkrétní představu, ale tady zase říkám, hodně jako obecná, hodně taková jako, možná by lidi řekli nic neříkající, že by to vlastně neuspokojilo potřeby těch jednotlivých jako lidí, protože člověk vlastně hledá něco jako vlastně konkrétního, objektivního, že tak řeknu, něco jako, že a já mám teda studovat na této univerzitě a stát se právníkem a doktorem a tímhle tím, to je objektivní smysl a to si nemyslím, že prostě jako platí, myslím si, že v tomhle tom je, říkám, já jsem zase teista, takže věřím, že Bůh nám dává obrovský prostor v tomhletom univerzu naplnit tu jeho boží vůli, jak nám je jako kdyby libo, ale zároveň si myslím, že máme nějaký jako před nějaký vlohy, nějaký jako rozdaný karty, jak jsme se bavili v tom předchozím podcastu, a který nám tak nějak jako trošičku jako utváří, kam bychom asi a omezu, možná jako ne, nutně omezu, jako determinují, ale minimálně jako kdyby nějak jako obecně vyhraňují tu oblast toho, kam asi to naše individuální naplnění toho objektivního smyslu by potom jako směřovalo, jo, takže já třeba asi jako, já nevím, nepůjdu prostě naplňovat ten svůj objektivní jako smysl třeba v matematice a fyzice, protože prostě tam necítím mít jako ty vlohy na to, jo, ale ano, myslím, že ten objektivní smysl existuje v nějaký tý jako škáře jako vlastně vlastnost toho celého systému, tím systémem myslím jako tu realitu naší. Jako vlastně. A to tak, že bys řekl, že něco jak předtím zmiňoval to jako konat dobro, že... Jo, že tak to vnímám. To bys jako takhle, já bych to vlastně jako nazval, že ten jako smysl, když bych to měl nějak jako schrnout úplně nejvíc, se dá jako popsat různýma způsobama, konat dobro, nebo být dobro, nebo dobro vlastně to možná i shrnuje. A možná to i shrnuje jako jednoslovně jako ten Bůh. Prostě slovo Bůh, jo, nebo zblížení s Bohem, ty bys možná řekl s nějakou jednotou, jo, nebo... No, jako já ty slova vnímám jako synonymy. No, hezky, no, takže dá se říct něco jako Bůh s tou jednotou, s tou celistvostí, s tím celým systémem, ale zároveň to můžeš i vnímat něco jako právě, nejenom jako, jak to říct, no, jako naplnění právě té své role, té své jednotlivosti, v tom velkým zase obrázku té celistvosti. Naplním toho potenciálu. Toho svého potenciálu, té své možnosti. Můžeš říct něco jako, můžeš to brát i spíš jako sloužit Bohu, něco takového můžeš být, nebo zalíbit se Bohu, té jednotě. To jsou asi ty termíny, které bych použil, no, něco takového. No. Naplnit svůj potenciál. Mm-hmm. No. Tyhle termíny bych jako nazval, že to něco takového to bude. No. Takhle já právě třeba vnímám to náboženství. Pro mě je to křesťanství právě, a jako slovo sloužit právě v dnešní době zní skoro jak prostý slovo, jakože skoro bych se bál s tímhle být na YouTube, ale přesně, jakože není to ta myšlenka, jakože teďka půjdu tupě, zahodím tu svou racionálnost, zahodím svobodnou vůli, zahodím nějakou možnost se sebe projevit, ale pro mě to paradoxně přesně naopak. Pro mě to jakože sloužím Bohu znamená následuju svůj potenciál. Kdy, jako ať už existuje nebo ne, já ho nějak způsobem vnímám, minimálně aspoň v porovnání, jako teď jsem v tomhle stavu, a zeptám se, můžu být, taková ta ideální otázka seberozvoja, můžu dneska udělat něco pro to, aby byl lepší, než jsem byl včera, můžu se posunout teďka do nějakého trošku lepšího stavu? Ano, můžu to udělat zítra, pravděpodobně ano, pomalými krůčky, takže to mě tak nějak v té dlouhodobé rovině dovádí, jo, matematici by řekli, že limitně se blížím, v nějaké limitě, v nějakém nekonečnu, někde tam, pokud můžu dělat malé krůčky, tak někde by mohlo být nějaký... Oh, teďka nám to zaslo, se by byla baterka, co? Dobře, takže navážeme na to ještě jednou. A v podstatě jsem se snažil vysvětlit, že pokud teďka vnímám to, že můžu dělat malé kroky, tomu bych se zlepšil, tak vnímám prostě to, že existuje nějaký ideál, nějaký potenciál a vnímám to prostě tak, že věřím, že existuje prostě fakt nějaký jako absolutní potenciál, aspoň minimálně pro mě subjektivní, a věřím prostě, že je mě nějakým svém předem daný, už jenom z toho argumentu, že dostal jsem nějaký vlohy a já se zkouším zeptat, jako proč jsem takový konkrétní vlohy dostal, a než abych to vnímal tak, že mám nějakou limitující genetiku a teďka ty vlohy nejsou takové, jaký bych si já teďka přál, tak to beru spíš tak, že ano, dostal jsem je, tak zkusím je v nějakým způsobem využít, zkusím prostě hrát, jak se to říká, že zkusím hrát do karet, nebo jak to je? Zkusím zahrát ty své karty. Své karty, vymaxovat tu hru, svoji strategii. No. Takže takhle já to vnímám, že to následování Boha není jako o tom prostě nějakým způsobem se omezovat, ale to naopak jako, to mě pomáhá si představit nějaký potenciál, tak to mě dodává smysl toho života, že nějakým způsobem ty věci jsou předem daný, existuje něco, co mě tak nějak předem určilo, a teď jenom na mě, abych prostě už pokračoval dál. Takže to časem odpovědí. Máme ještě něco, co bychom probrali, nebo?
No, takhle tak, jak to, co jsi říkal, tak s tím bych dost jako souhlasil vlastně. A ještě potom jsem tady chtěl nějak zmínit něco ohledně toho štěstí v kontextu té existence třeba, nebo jestli vás napadají jako nějaký myšlenky v tomhle kontextu. Já bych to shrnul jenom jako hodně jednoduše. Pro mě vlastně štěstí jako takový by nemělo být tím hlavním smyslem toho života, ale mělo by to být jako kdyby motivační vedlejší produkt té naší smysluplné činnosti, ať už je to právě to konání dobra, který by mělo být vnímaný právě jako sebeúčelný, když já tak řeknu, a to štěstí je naše jako odměna, nějaký mentální doprovod, který samozřejmě není k zahození, ale neměla by to být ta naše hlavní hodnota, ta hlavní jako priorita v těch našich cílech, řekněme. Protože když často míříš na štěstí, tak pravděpodobně to štěstí je taková vrtkavá věc a málo by se ti povede prostě ho zasáhnout jako cíl, takže by si to spíš dával jako vedlejší příjemný produkt těch svých činností, které dělá. Naprosto souhlasím, když prostě míříme na štěstí, tak to často vede k tomu, že skončíme přesně na druhé straně, prostě tím, jak jako furt to jako slova jsou fakt ty vole hrozný. ale jak říkáš, abych jako, že štěstí označil jako vedlejší produkt nějakého zdraví, jak to nejenom toho fyzického, ale hodně i toho psychického, a jo, vedlejší produkt, mi přijde skvělý označení. K tomu něco ještě chceš? Já s váma asi souhlasím, nemám asi moc co dodat, koukám, že jsme teďka všichni dost unavení potom. Souhlasím, že prostě pro mě jako to štěstí prostě vychází z toho smyslu. Já mám takový názor, že prostě dokud následuju ten potenciál, mě osobně, neříkám, že takhle musí mít každý, prostě mě osobně dělá radost, když se můžu zlepšovat, když se můžu posouvat a někde tam v nekonečnu mám ten svůj potenciál. Pravděpodobně asi nebudu nikdy lepší verzi sama sebe, ale to, že se o to snažím, to mi dává obrovskou radost, že prostě dělám něco víc, než jsem já teď hned, že se ženu za něčím trošku větším, jak jsem já. To mi dodává radost a štěstí. No. Jo, já si určitě myslím, že to je fakt o té cestě, na které se to štěstí vlastně tak nějak přisaje na tebe, když následuješ ten svůj smysl, to svoje vnitřní nastavení, jak to ty cítíš. A ta intuice v tom hraje o hodně velkou roli a pomáhá v tom právě jako určitý praktiky, právě jako je nějakým způsobem ta sebereflexe skrz třeba deníky, meditaci, nějaký vědomý přístup právě třeba k životu. A pak samozřejmě i jsme jako fyzický tvorové, takže to zdraví, ať už fyzický i mentální. Ta kombinace těch věcí podle mě vede k tomu dobrému životu, šťastnému životu, který by teda ale neměl být jako ten hlavní cíl, ale vedlejší produkt. Ještě bych rychle zmínil k nějaký ty ideální verzi sebe sama, tak podle mě jako hodně lidí má tendenci to právě vnímat jako nějaký ideál, který je jako někde v budoucnosti a jakože podle mě to může jako dost způsobovat to, že potom můžeme mít jako takový pocit, že hej, to jo, ale to znamená, že teďka nejsem tou ideální verzí sebe sama, to znamená, že jsem vlastně jakoby špatnej, nebo jako ne doslova špatnej, ale horší, než jak bych mohl být. A může to být podle mě jako k ne tak jako příjemnému prostě myšlenkovému stavu. A podle mě jako mi dává víc smysl to vnímat tím způsobem, že hej, já jsem vždycky byl tou nejlepší verzí sebe sama, vždycky jsem a vždycky budu. A jenom jakoby jsem mění potom nějaký jako ty, jak to říct, víc jako fyzický aspekty toho, co jako zrovna jsem, ale vždycky jsem ta nejlepší verzí sebe sama už jenom prostě tím, že dýchám, že existuju, že prostě, nebo dokonce navíc ještě prostě dělám něco, abych byl zdravější, jo, nebo něco takového. Jasně, já nesouhlasím s tím pohledem, že teď jsem nejlepší verzí sama sebe, ale poupravím to, co jsem ti vlastně myslel. Hezký myšlenkovej takové přirovnání, takový myšlenkový experiment je se sklenicí s vodou. Máš do půlky plnou? Nebo do půlky prázdnou? Nebo z půlky prázdnou? Jo, prostě sklenice, ve které je voda přesně v půlce, můžeme o ní říct zároveň, že je plná a zároveň, že je prázdná. Takže pro mě z půlky. Takže pro mě to, že mám někde nějaký potenciál, to, že já si řeknu, teď nejsem lepší verzi sama sebe a to teďka dokážu nějak říct, protože si určím, jaký bych chtěl být. Podívám se do zrcadla. Líbí se mně to, co vidím v zrcadle, řeknu si, tak třeba jako nevypadám špatně, dobře, budu tohle to právě upravím. Ne, že jako jsem nejlepší verzi sama sebe, jsem vděčný za to, co jsem, nelituju svých předchozích rozhodnutí a já takhle to vnímám, jo, jako beru to, že to vnímám však jinak, ale teďka jenom jako, že já to beru z toho pohledu, že mě to motivuje, mě to, že se podívám toho zrcadla, řeknu si, mohl bych mít větší biceps, mohl bych mít víc buchet na břiše, jo, pekáč buchet, tak
než abych to bral negativně, zase při rovnání s tou vodou se sklenicí, tady si myslím, že není to o tom, že si myslím tuhle tu věc, jde o to, jak ji pojmu. Takže mě to, že nejsem perfektní, dodává, mě to dodává se nějak ve videohře nějaký ten quest, nějaký ten úkol. Když bych v tom, kdyby ve videohře neměl žádný úkol, dělej si, co chceš, za chvilku mi ta hra omrzí, mě osobně, já mám fakt rád hry, které mě řeknou, hele, tamhle máš nějaký vedlejší úkol, tamhle máš hlavní dějovou linku udělit, teď tam nejseš. A to neznamená, že tu hru vypneš, protože tam nejsi, protože neporazil draka, neosvobodil princeznu. Já to, že jsem ještě neosvobodil, to mě dodává motivaci, tak teď se zlepším, teď se vybavím a bude to skvělý. A ta myšlenka té cesty je právě hezká, protože ono zároveň na tom cíli něco depresivního, protože když už doděláme ty své cíle, tak co je pak dál, takhle to vnímám. To mně přijde, že jsme vlastně vyjádřili to stejný, akorát jinými slovy, že ty říkáš, jako, že chceš mít hej, třeba ten větší biceps, větší prostě buchty, něco takového, ale to už je jenom jakoby aspekt toho, ale podle mě už v tu dobu, kdy ještě nemáš prostě ten největší bicák, co můžeš mít, tak seš nejlepší verzí sebe sama. Že jakoby ten základ toho, tak mi přijde jakoby v tom sebepřijetí, že prostě přijmeš tu svoji situaci a... Tak. Technicky za to jsem nejlepší verzi sama sebe, pokud žádné jiné verze neexistují, že jo? Já jako verze mě jako Toma je jedna, takže já jsem zároveň nejlepší a zároveň nejhorší verzi sama sebe. To už je takové jako slovíčkaření, ale ano, důležité je ten proces a ta cesta, no. Jo, takže no, se takhle stačí? Jo. Ještě jsem teda chtěl zmínit to vnitřní štěstí, ale bohužel čas nás už tlačí, takže to asi necháme teda na jindy. Necháme to na jindy, můžeme klidně mít někdy další podcast. Rozhodně. Mm-hmm. Takže určitě odebírejte oba dva kanály, ať vám nic dalšího neuteče. V popisku najdete všechny důležité odkazy. Doufám, že jste si z tohoto podcastu něco odnesli, že to pro vás bylo zábavné, obohacující, nebo dokonce obojí v nejlepším stavu. Doufáme. já děkuju, že vám klukům, že jste se mnou tuto diskuzi vedli. Díky za pozvání. Jo, děkujeme. Jo, mír a lásku. Přijďte, mějte se. Ahoj. Ahoj.